Tak jo, takže začneme tady tímhletím English speaking gaming videem. A jdeme se vrhnout postupně na nějaký hrozný bomby dneska. Pokud máte cokoliv, co potřebujete vidět, pošlete mi to na Discord, prosím, děkuji. Tak, dáme tam Čechyš titulky a let's go, jo. 10 her s nejvíc insane boss fightama, jo. No, to bych možná dal i z patra. Let's go. Some games are known for their freedom, some are known for their layered narratives, and some of them have crazy-ass boss fights. Hi folks, it's Falcon, and today on Game Ranks, 10 games with the best boss fights. Starting off with number 10, it's God of... Jaká je, kámo, nejlepší hra s nejlepšíma boss fightama? Nejlepšíma. Teďko, že naprosto seriózně nejlepšíma. Kdybych to taky řekl Elden Ring, tak si nesouhlasím. Elden Ring je perfektní hra celkově. Ale že bych řekl, že má Elden Ring nejlepší boss fight, je to určitě ne. Sekiro. Sekiro je dobrý argument, souhlasím. Bloodborne bych neřekl, že je úplně pravda už dneska. Že už ta hra jakoby designově dost zestárla. Ale jako jasně, ty vole, jako je tam toho pořád spoustu. Hollow Knight. To je fakt dobrá otázka, ty vole. Já totiž nemůžu najít teďko, no já bych totiž třeba klidně se nebál říct, jakože God of War 2.18 na God of War obtížnost, jo. Třeba. Ale zase je pravda, že tam taky máš, ty vole, jako 5 boss fightů, který jsou skvělý, a pak zbytek je jakoby takovej, nebudu říkat perfektní, ale dobrý, no. Forspoken, jo, Forspoken, kámo. God of War 3, in just terms of pure spectacle, the third God of War, good luck beating it. I mean, we're talking about a game on very, like... Kámo, já jsem si říkal, že po 2.18 a Ragnaroku nemůže být trojka tak dobrá. Ty piču, ta trojka je tak dobrá hra. To je prostě úplně... Toto je takový fever dream. Já bych prostě fakt chtěl, aby takovýhle hry vycházely každý rok. Jože God of War 3 je podle mě strašně podobný Resident Evil 4, že obě dvě ty hry jsou nevybalancovaný a jsou prostě rychlý a zábavný prostě a fungujou. Like old hardware that maybe not in terms of visual fidelity holds up completely to everything today, but man, in terms of spectacle, yes, like this game somehow manages to take these fights that are really tightly scripted and completely crazy, but they have all of this mechanical depth that stop them from becoming a bunch of QTEs. Like right from the start of the game, it throws completely into this over-the-top boss fight against Poseidon, you know, the god Poseidon, and that's just a taste. Kámo, tohle bylo tak perfektní. A tohle je, kámo, ještě třeba ten jakoby nejhorší boss fight celý té hry, jo. I mean, the entire series is filled with these amazing boss fights, including the reboot games, although they're very different in terms of what they are. Still, probably my favorite boss battle in the series is from God of War 3, and it's where you take on Kronos. The scale is just so mind-blowing. Like, Kratos is literally smaller than his finger, and... Já si pamatuju, že tohleto byl snad doslova jakoby nejvíc oceňovaný boss fight v dějinách v době, když ta hra vyšla. Že už možná dneska to není jakoby takový spektákl, jako to třeba, jako by to třeba mohlo být. A podle mě by to nahradilo třeba 5 nebo 6 různých fightů z Ragnaroku. Ale ty vole prostě. How it's just this epic boss fight that Kratos can win. God of War 3 doesn't have as many bosses as God of War 2, and I think that there are people that actually prefer God of War Ragnarok's battles. They're all fantastic, really, but none of them, in my opinion, are quite as crazy as the fights in God of War 3, and that is a perfect start off for this list. And number 9 is Hollow Knight. A good boss fight isn't just spectacle. It's also the fundamentals. And it sucks. I'm going to say this before we get going too far into it, but 2D games are going to be pretty underrepresented on this list. I did have to get at least one on here, though, and if I'm going to do that, it's going to be Hollow Knight. This is an indie Metroid-style action game that is just fundamentals done to perfection. Jako dobrý argument, který tam Falcon má, tak je to, že skoro každá Metroidvania tak má šílený boss fighty. I Metroid má šílený boss fighty prostě, nebo třeba Rogue Legacy, nebo věřím tomu, že i třeba, nevím, řekněte mi nějaký roguelike teďko z hlavy. Třeba Dead Cells bude mít šílený boss fighty, nebo třeba Blasphemous, že jo.
Tam je prostě problém je v tom, že on jakoby najít v tom jednu hru, tak je těžký. You got a basic attack, a dodge, a few magic attacks. You're probably not going to use those a lot, and that's about it. A co Ori? Ori má třeba úplně strašně špatný boss fighty. Hades je taky perfektní v tomhle tom, The jo. game manages to take that simplistic core, though, and stretch it as far as humanly possible. It's just pure game design. It's simple. The bosses have easy-to-read attack patterns, weaknesses, and openings that you can exploit. What really, I think, makes Hollow Knight stand out is just how many bosses the game has. There's a ton. There's 47 if you count all the variants. That's a huge amount of bosses, and nearly all of them are fantastic, exciting, and just a hell of a to je 50 boss fightů, a pak máš ještě jakoby 2 variace, a pak máš ještě 4 panteony, ty píčo. To je prostě úplně, a ty 4 panteony mají 4 variace, jo. To je úplně šílený, fakt. Fight. They're not soul-crushingly hard necessarily either. All the main ones are fairly reasonable. It's only when you get to the end game that they really start to get kind of ridiculous, and some of the secret stuff, it's gonna throw you. Já se tady nechám Hollow Knight a jdu chcát, hnedka jsem zpátky. Pokračujeme, jo, dutý rytíř. Výborně. It's just a great game. Yes. Sometimes it's not necessarily complicated, but these are always fun boss fights. And number 8 is Metal Gear Solid Revengeance. Duh. Platinum Games, pretty much the masters of the boss fight, but I think 2013's Revengeance is still kind of their magnum opus. It's not a... Já, kámo, nevím, mně prostě přijde, že ta hra je strašně overrated, ty vole. A tohle je třeba zrovna jedna z těch her, kterou jsem fakt hrál, jako když to vyšlo. Jo, ještě mimo stream tenkrát, jo. A prostě přijde mi, že jakoby ano, je to zajímavý, prostě to sekání tou katanou, ale že bych ty vole řekl, že ta hra má výborný boss fight, to já nevím, no. Super long game, and there's not a huge amount of bosses, but every single one of them is like a work of art. Yes, kámo, souhlasím, ta hra má výborný hlášky a výborný soundtrack, že jo. Tam jsou ty, co tam je za ty hlášky, ty vole, Nanomachine, Sun a tak dále, že jo. One of the greatest boss fight innovations they introduced in this game was the dynamic soundtrack. Now, it's not the first game that had a dynamic soundtrack during a boss fight, but the way the game has the music change and get more intense as the fight progresses, it's going to be a big part of the lasting legacy of this game. It's just brilliant. Like, at the start of the fight, the music's a little more subdued, instrumental. But as you do more damage to the boss, it gets more intense. Everything starts to flip out, and then lyrics kick in, and it's just like, what is happening? It's incredibly badass. It's basically the template that Sonic Frontiers followed for its boss fights. And it's hilarious to say that a Sonic game did that. But we're talking about Platinum, the creators of Bayonetta, Wonderful 101, Vanquish. Of course other people are going to take hard inspiration from them. And as they should. Revengeance is genuinely just a game that doesn't just earn a spot on this list. If we really wanted to, we could just, like, talk about the bosses in Revengeance all day. And number 7 is Ninja Gaiden. Jako reálně zajímavý, tyva. To by to dokonce člověče vůbec nenapadlo, že se vlastně do her zapojil jako adaptabilní soundtracky, tyjo. Je totiž třeba pravda, že v Dark Souls to vždycky fungovalo tak, že se ti změnila hudba ve druhé fázi toho bose. Taková prostě jakože Bůh, druhá fáze, jo. Ale že by tam byl nějaký progresivní soundtrack, to jsem se nějak nevšiml. The game, it's almost like 20 years old now, but its boss fights are just legendary. There are a couple of not so good ones, but like this game has a killer's row of fantastic bosses. The thing is they're kind of easy to overlook when you're talking about the game as a whole. When a game is this old, there's bound to be some clunkers that don't really add a lot. But when you got bosses like Murai, the first boss, or Doku, the ghostly samurai, or the ludicrously hard Alma, then some of the forgettable ones like Hydra Cubus, the big stupid tentacle thing, they don't stand out that much. The best bosses in Ninja Gaiden Black throw everything at you. They're intense, they can kill you in an instant, but you feel like an unstoppable badass when you overcome them. And you should, because you're a badass ninja who is capable of taking this kind of crap down. Some of them might be dangerously close to being considered unfair even, especially when you get hit out of nowhere with an unblockable throw. But the gameplay is so smooth and the combat's so fun, even if you're dying a lot, that drive to win remains
remains. It's one of those games that does just a fantastic job of not discouraging you when you die. And I'll say this, compared to a lot of other games on this list, this one's definitely a little more hit and miss in the boss department, but the good ones are so good, it would feel wrong to leave it off. Jak já mám zábavný vidět to, kolik strašně dobrých her ty vole pořád existuje a tak nějak jsou úplně skipnutý, jo. Podle mě to má nějakým způsobem Zaklinač 3, že ty jednotlivý songy pro různý typy soubojů se mění podle toho, jak moc jsi blízko konci. To bych úplně neřekl. Já bych řekl, že třeba zrovna Zaklinač 3 to má udělaný celkem smutně. A to v tom, takhle, ne smutně, on to má udělaný jinak. Tam to funguje primárně tak, že hudba v Zaklínači tak má být takový background ambience a ten ambience se tím mění podle toho, ve který seš části hry. Takže třeba v Bažině máš jinou hudbu, ve Velenu máš jinou hudbu a pak prostě přesně jakoby podle tohohle toho funguješ, jo. Takže on to použije jako podkres a ne prostě jako Revengeance, že tady prostě začne zpívat nějaký americký zpěvák do ty vole japonského metalu, jo. No. And number 6 is Metal Gear Solid 3. Like, this one's the best in a series of greats. The entire Metal Gear series is filled with legendary boss encounters like Psycho Mantis in the first. Jsem kámo jediný, kdo si pořád myslí, že jednička je nejlepší z těch Metal Gearů. Mně prostě fakt přijde, že to je nepřekonaná hra, jakoby v té sérii celkem zatím. But, I mean, the game with the best lineup of bosses is 3. It's not even a question. Every single fight in this game is incredible. It's unique, it's interesting. There's multiple ways to solve them. They're challenging without being brutal. Like, everything ticks every box. What makes Metal Gear games so different is how a lot of the bosses feel like puzzles that you have to solve rather than just a guy you gotta unload a machine gun into. Like, you have to figure out how to beat them. 3 probably has the weirdest boss lineup in the series, too. I mean, the first member of Cobra Unit you fight is The Pain, a guy who fights you with bees. I'll say that again, a guy who fights you with bees. And it only gets weirder. A special mention has to go in on the end. The Master Sniper forces you to approach a boss fight in an entirely different way. Instead of an action-packed shootout, you have to slowly and methodically hunt him down in what the game describes as a grueling sniper duel. Or just wait till he dies. You can do that too, because he's super old. He's dead. What the hell happened? Maybe it was from old age. You mean he kicked the bucket in the middle of a battle? Maybe. Well, Snake, the victory is yours. Another big standout is the Sorrow. This ghost that forces you to confront every... Už by to kámo hlavně chtělo fakt remakey prostě. Jako když už má kámo remake i RE4, tak už prostě by to fakt chtělo ty Metal Gear konečně remakeovat. Enemy you've killed. All these guys are super weird and super memorable, and there are a lot of the reasons why Metal Gear Solid is considered by many to be the high point of the franchise. And number 5 is Devil May Cry 5. This is a series that basically invented the character action game. Its boss is cast a long shadow over... Já se kámo tu hru jednoho dne zahraju. Jednoho dne si ji prostě zahraju, ty vole. Jako budu muset, the entire action game landscape, too. All the games in the series had these incredible bosses, but the most recent is somehow the best. It's got the most fluid and fun combat in the series, and along with that great combat is just the best bosses. Pretty much every one of them feels fresh and fun to fight. The V bosses are probably the low point just because of how unusual V's playstyle is compared to Dante and Nero, but they're still fun, and every other boss is so good that it hardly matters. These guys aren't the insane spectacle of something like Bayonetta. Instead, they're just solid fundamentals. Every boss has a ton of moves, cool designs, plenty of unpredictable stuff that it's going to throw at you and keep you on your toes. Jako vypadá to fakt skvěle, no. If there is one fight that really earns this game a spot on the list, though, it's the final battle against Virgil. The Virgil boss fights are always the best ones in their respective games, and the one in DMC5 is the best in the franchise. It's intense, exciting, epic, everything you would ever want in a boss battle. It's so fantastic, it's deep. Jsem viděl kámo spoustu topek a prej Virgil na SSS rank, tak je prej nejtěžší boss v dějinách videoher. Že to prostě jako reálně nejde. It's challenging. It's easily one of the best boss fights of all time. If this game really is the end of the DMC series, it ended on a high note. And number 4 is Undertale, another genre that, unfortunately, it's kind of underrepresented in this list because it's a JRPG. And while there are some pretty memorable bosses, some of the most memorable bosses of all time that come out of JRPGs, these are also very long games, and it's hard to make a game that is long. Prostě fakt jenom kvůli tomu Sansovi, no. That said,
JRPGs have some crazy spectacle and often some crazy, fantastic music to go with it. Undertale is a game that understood just how effective a JRPG boss battle can be and found ways to make it more dramatic. Now, what makes Undertale unique is how it plays. Jako co je fakt ale zajímavý na tom, tak mi prostě přijde, že Undertale snad nemá špatný boss fight. Jakože opravdu všechno, co tam je, tak je naprosto perfektně takový, jaký má být. A jako ano, když to jednou porazíš, tak už to není tak challenging, ale ty vole, prostě to je fakt jako malý zázrak, no. Instead of just being a back and forth like your average JRPG, it makes every boss fight unique and they all have their own mechanics. Like Papyrus, the first major boss of the game. Normally when you're avoiding attacks, you can free roam on the screen, but for this fight, you're stuck and you can only jump. Pretty much every boss has some twist in the formula like that. Visually, all obviously pretty basic, but the great soundtrack and constant tweaking of the formula really makes these bosses a lot of fun to fight. When the game wants to get dramatic, that's when it really goes all out on these bosses too. Many of the most... Tohle je co, to je Papyrus? Ne, to je dummy, že jo? Yes, ano, to je dummy. V pořádku. Achore, děkuju. Já úplně nejlepší na tom prostě je fakt to, že opravdu jakoby celý ten soundtrack je tak strašně perfektně u toho Undertaleu prostě, jo. To bych to teď jenom prostě procházel, jo, tak zkusím to dát dokupy, ty bosse. Co z toho je tutorial fight, sakra? Jak je můžu najít? Moment. Tohle je Undertale, jo. To je tohle? Ne. Tohle je zrovna smrt, jo, to jsem se zrovna moc netrefil. Heartache. Jo. Tohle je tutorial, no jasně, to je úplně bombastický. Tohle je Papyrus? Myslím. No, tady toho prostě je. Tohle to je začátek z Andín. No, ty vole. Tady je ten dummy. No, tohle to je Andín Fight 1. Tohle mě kámo úplně zničil jsem si poprvé normálně. Prostě ty vole, no. Jak se jmenuje ten boss fight s tou pavoučicí? To by to úplně vypadlo. Je to ono, že jo? Muffet, jo, Muffet, jasně. No. Tohle to je ten... já si pamatuju ty jména, kurva. Ten tanečník, který je kyborg, Metaton, ano. Jo, výborně. No. No a tohle je finále s tím, že jo, s Asgorem. No a pak tohle je finále s Flowey, že jo. A vlastně to kámo nějak začátek, ty jo. Jako fakt je úplně neuvěřitelný. Tohle je úplnej závěr, že jo? Jasně. Tohle je Andín 2. No. Děkuju dělovi, já ten za 5, děkuju bráchu, děkuju. No a pak samozřejmě ty vole... Prostě jako... Jako to je fakt taky neuvěřitelný, tohle prostě fakt. Nevím. Já mám fakt obavu, že už nebude nikdy v životě hra s lepším soundtrackem než Undertale. Že prostě i Zaklínač 3 mi prostě přijde, že jakoby vedle toho je prostě o týr jakoby níž, jo. Je to úplně neuvěřitelné to fakt vidět. Jak to strašně funguje. Možná ve veliký teorii celý Deltarune. Ve veliký teorii prostě, no. Ale jakoby nemyslím si, že by se to mu povedlo, protože Deltarune prostě má jakoby extrémně dobrý podkladový songy, ale tam nejsou takový ty prostě bangry, který bys tam čekal, jo. Tohle to je Jevil? Ne, to je combat hudba, že jo.
Proč to mám v playlistu sakra vůbec tohleto? TF. Já, tohleto je ten jejich útěk šílený. Tyjo, já tam nemůžu najít, sakra. A kde jsou, kámo, do prdele ty vole, ty bossové? Ne. Jo, to je shop hudba, jasně. Ahoj, Vicky, děkuju. Zdravím. Kámo, ty prostě slyšíš ty vole 2 tóny a úplně přesně víš, co se tam stalo. Teda to úplně nejhorší prostě, jo. Fakt, že... Tohle je mimo kombat hudba, jasně. Ty kámo, to je zajímavý vidět to, že fakt ten chapter 1 nebyl tak dobrý, jak mohl být, tyjo. A 2. Já to musím dát dohromady. To prostě snad zvládnu, ne? Tohle? Ne. Taky ne. Tohle je spamton mimo boss, že jo? Tak teď si vůbec nejsem jistý, ty vole. Tohle je úplnej závěr? Tohle je úplnej závěr? Yes. No a tohle to je Jevil. Yes, už vím. Kámo, já doslova znám půlku tyhle hudby, já teďka jsem netušil, že to je Undertale nebo Deltarune. Hele, a teď si představ mě, když jsem tohleto hrál poprvé na streamu a teďko to posloucháš a říkáš si do prdele, tohle znám a teďko na to úplně koukáš a říkáš si ty krávo prostě, jo, že ono fakt úplně nejhorší prostě na tom je to, jak strašně jakoby dobrá ta hudba je v Undertaleu, ale lidi nevědí, že je z Undertaleu. Pokud jste nevěděli, mega doporučuju můj let's play z Undertaleu. Podle mě to je doteďka můj nejlepší let's play jakoby všech dob. Že prostě to byl takový zázrak na ten první jakoby gameplay, to je úplně neuvěřitelný. My se tady pojďme zpátky k tomu původnímu videu, ne, konečně. Okay, yes, here. Effective moments in the game don't happen in cutscenes, they happen in boss fights. The way the game integrates gameplay into its story is just brilliant, and some of the more entertaining elements of the whole game are just right there. And you're starting to see more games try to emulate that style too. And number 3 is Shadow. Kam on nejlepší byl ten Sans. Prostě ten Sans nemůže být tak těžký a teďko najednou. Mrt. Aha, dobře. To nebude problém. Takže potom 2 dny se učíš ten jeden útok, aby si pak zjistil, že máš dalších 16 fází ten fight. Jakože fakt ty vole prostě, jo. Se tomu něco zabíjel? Ne, já jsem ho kámo zabil 4 streamy. Sám jsem zabíjel 4 streamy. To si pamatuju. To bylo fakt úplně neuvěřitelný, kámo. To byla fakt jako hrozná sračka. Jo. See more games try to emulate that style too. And number 3 is Shadow of the Colossus. If you're making a game that's basically all boss battles, they better be good. And the developers behind Shadow of the Colossus understood that. Vy znáte můj názor na Shadow of the Colossus a podle mě ta hra je hrozně overrated. S tím, že už jakoby dneska se jedná o něco, co nefunguje tak dobře. Ale kdybych teďko neříkal boss fighty, ale říkal hádanky, tak hádanky v týře jsou udělaný dobře. Děkuju, Levi, děkuju za ty suby. Frajeři. Because nearly every battle in this game is fantastic. Unlike the intense showdowns that happen in the most of the games on these lists, these fights are a little more subdued. At least they're subdued in that the whole point of this game is to hunt down and kill a bunch of gigantic stone creatures. Every encounter is basically a puzzle where you have to figure out how to reach each of the Colossi's weak points. Sometimes this is done by grabbing onto their fur and climbing. Other times it forces you to be more aggressive. And sometimes it's literally pure puzzle solving. Each fight is punctuated by the game's stellar soundtrack, and almost every fight is completely different. Compared to some of the over-the-top stuff you get with other boss battles, the quiet, almost tragic nature of these battles really still stands out today.
At number 2 is Monster Hunter World. These games are all about hunting monsters. Já se tak musím zahrát, to prdele, ty vole. Mně zase umře stream, když to budu hrát prostě, jo. Kurva. That's it. That's the goal. That's the gameplay. That's everything. Absolutely everything that you do in Monster Hunter revolves around hunting monsters, and the formula is perhaps at its most refined in Monster Hunter World. In variety, in amount, in quality, few games can match this one when it comes to bosses. Every single beast is a unique boss fight, and if you count the Iceborne expansion, then World has a whopping 67 monsters to fight, give or take. That's a lot of beasts to bring down, each requiring its own strategies to do so. Playing by yourself, every battle is a test of endurance as well as skill. These fights are designed to go long, and managing your resources as well as striking at the right moment are just as important as Já se právě, kámo, přesně bojím jedné věci, a to je to, že v tom Monster Hunteru ty boss fighty jsou prostě dlouhý, jen proto, aby byly dlouhý. A to podle mě zase taky není jakoby úplně správně, jo? Že i v těch Wild Hearts, který jsem hrál před 2 měsícema, myslím, tak by prostě přišlo, že spousta těch fightů byly naschvál dlouhý, jen prostě, aby byly dlouhý. Anything else. In general, Takový the Monster moc, Hunter games don't play extrém quite už. like any other action games out there. Positioning and timing are incredibly important because your character moves with weight that can feel sluggish coming off of other games, and getting a good hit requires precision movement and facing because there's no lock-on. Monster Hunter World is a boss fighter's dream just for the variety and quality of every single battle in the game. And finally, at number 1... Dobře, tak schválně, jo, tak schválně. Jak vypadá teda Monster Hunter World Best Boss třeba, jo? Zkusíme. To už je to tak starý? You're really doing this? We shall return. Fear not. Aha. Víte, co se mi má děsí, že tady prostě tohle je boss fight a má to 35 minut, jo. Úplně jako what the hell, jo. Dobře. Tohle je prostě velký trak, jo. Ale kámo, tohle je capture ze Switche? Ne, je to ve Full HD, člověče. PS4, jo, tak pak to dokážu pochopit, no. Jo, a co to taková jak midier, prostě trochu. Tak já se fakt jako obávám přesně toho, že bych tohoto hrál 2 měsíce normálně. Jestli to má 67 boss fightů, tak si jakoby říkám, ty vole teda, jo. To je úplně insane, to je fakt úplně insane tohle. No, a to je akorát základní hra. Jo, aha, takže to je... takže to je jenom base hra a pak teda jsou ještě DLCčka. Monster Hunter World mě zajímá, jo. Jo, a pak jsou tady nějaký Iceborne a další kity a tak dále. Proč to má 200 DLC? Proč to má 200 DLC? Za 550 euro. Ježíši Kriste. Kvarc říká ano, 250 hodin. No. Můj kamarád Mike je gay. Děkuji za informaci. OK, no. 12 hodin. Jak neprdele můžeš v takovýhle hře nechat 12 hodin? Já se to prostě jednoho dne budu fakt muset zahrát tohle. Mně prostě přijde, že to vypadá jako taková ta klasická hra, kterou v Čechách nikdo jako nehraje, prostě jen protože to je japonská hra.
Že prostě fakt to podle mě nebude vůbec špatný tohle, no. Podobá se hrám Dark Souls 3 a Dark Souls 1. No ty vole. OK. Možná se to fakt zkusím zahrát jednoho dne. Yes, tady. From Software games, like what else could be number one, right? Demon Souls, Dark Souls, Bloodborne, Sekiro, Elden Ring. Já se teda člověče myslím, že i když to možná je kontroverzní názor, že třeba Sigrun je lepší boss fight než cokoliv, co je v jakýkoliv Souls-like hře. Jakože naprosto seriózně. Je celkem málo boss fightů, které by byly takhle kvalitní a takhle jakoby všeobjímající. Jo, ale zase je prostě pravda, že to je jeden boss fight, jakože fakt jeden. All of these games have fantastic bosses, but I just don't want to fill the entire list up with From games, so let's quarantine them here in a single point. There's almost too many good fights to list. It's just an endless parade of quality. From Software is well known at this. Kámo, on tady říká, je to paráda kvality a ukáže prostě ty vole Nameless Kinga, kámo. Prostě doslova jeden z nejhorších boss fightů v dějinách, který všichni dávají někam ty na pedestál, jenom proto, že ho jednou omylem s heavy buildem porazili prostě. Když zápasili 4 hodiny s kamerou. Kámo, prostě teda ten boss fight fakt není dobrý, prostě je to akorát těžký. Teda na poprví a to je všechno, jo. Point for their ball-bustingly hard games with some truly epic boss battles. And as much as world design is a big part of the appeal of their games, the highlights are always the bosses. From the more experimental early games where nearly... Highlight are the bosses a ukáže Van Reborn bosse prostě, ty vole. Doslova bosse, který je schopný dostat stagger jenom tím, že se na něj podíváš. Ty se na toho bosse podíváš, on staje stagger. Jako fakt ty vole normálně. Half the bosses are weird puzzles to the more modern, refined bosses of Elden Ring. There's always something interesting going on with these bosses. There's almost no reason to call out any specific guys. They're just so... Genichiro je podle mě top 10 boss fight v dějinách her. Genichiro, ten první fight s těma 3 fázema je úplně neuvěřitelný. Já si pamatuju, jak všichni streameři na tom kámo trávili 2 nebo 3 dny. Prostě já si pamatuju úplně, jak Soda Popin měl na streamu 80 000 diváků a doslova přesně ho porazil v té druhé fázi. Řekl si, kámo, konečně konec. A ona má 3. fáze. A ta 3. fáze ještě všechny ty ostatní, že jo. Prostě doslova ten boss je takový v jedno veliký fuck you, že nauč se mechaniky hry a nebo jako do prdele. Good. There's plenty of bad, believe me. There's more than enough stinkers in here for sure. Like, remember the Bed of Chaos? I don't know what they were smoking when they designed that thing, but From has so many bosses that are just among the best of all time. Think Artoris from Dark Souls, or the Sword Saint from Sekiro, or Ludwig from Bloodborne. Yes. And that's just naming a few. Each game of theirs has at least one truly iconic boss, and usually there's more than one. For almost single-handedly making boss fights cool again, From Software earns a special place on this list. Dáme, kámo, nějaký ikonický boss fight z každý Souls-like hry. Z Demon Souls tak je to určitě Flame Lurker. Z 1 to je Ornstein a Smoke. Z 2 bych řekl, že to bude asi Sir Alon, anebo Fumenite. Spíš asi Fumenite bych řekl. A potom z 3 to bude pravděpodobně... No, ve 3 je těch dobrých boss fightů fakt hodně. Pontiff? Ne, Pontiff určitě ne. A bez Watchers, souhlasím. No a potom v Elden Ringu bych řekl, že nejvíc ikonický boss fight je... teď mi vypadlo jméno toho prvního bosse. Já jsem úplně mimo, ty vole. Margita, no. Já si myslím, že v Elden Ringu je úplně nejvíc ikonický boss fight Margit, právě kvůli tomu, že to je první boss, který je dost těžký na tom, aby tam dokázal lidi ty vole trávit prostě dny, který neznají Souls-like hry. Malenie bych člověk, jako by takhle, o Malenie se mluví hodně, protože je těžká, ale řekl bych, že nejvíc ikonický fakt boss jako bez celého Elden Ringu je Margit. Nicméně, kdybych se měl třeba vybrat já, nejlíp nezanimovaný boss fight celého Elden Ringu je podle mě Radagon. Ten je prostě úplně neuvěřitelný.
I know this one's kind of a cop-out, but there's just way too many to pick from. And that's all for today. Leave us a comment, let us know what you think. If you like this video, click like. If you're not subscribed, now's a great time to do so. We upload brand new videos every day of the week. Best way to see them first is, of course, a subscription, so click subscribe. Don't forget to enable notifications, and as always, thank you very much for watching this video. I'm Falcon. You can follow me on Twitter at Falcon the Hero. We'll see you next time, right here on Game Ranks. Děkujeme, Falcone. Krásný. To je kámo dobrý point ještě o Cupheadovi, ty vole. Cuphead má úžasný boss fighty. Ono i třeba jenom to DLC má třeba 2 jakoby fakt úplně fenomenální bosse. No a potom finální boss základní hře je třeba úžasný, kámo. Jako, je to pravda, že tam chybí Cuphead. Souhlasím. Fakt tam chybí Cuphead. Já potřebuji kámo zase chcát do hajzlu. Se mě zblázním.